je 10, pár sekund a už je 17 hodin, čili přerušuji projednávání toho bodu, řada na výzadek, který přijde až o interpelacích. Tímto začínáme první bod interpelace členů zastupitelstva. Já poprosím, abych dostal podklady a mohl se mi dávat slovo do těch zastupitelů, které posadí, kteří dostanou 3 minuty na přečtení nebo představení interpelace, následně na odpověď, doplňující otázka na jednu minutu, případně odpověď na a 2 minuty. Paní Malá na pana místostarostu Sedekyho. Prosím, paní Malá. Zuzana Malá. Proč rada městské části Praha 11 18. listopadu 2019 usnesením 1246/44/R/2019 měla změnit připomínky číslo 11 z přílohy usnesení rady číslo 1/1/R/2019, to jsou připomínky městské části Praha 11 v návrhu podzemní studie v Patrně Jelena. Původní změnit připomínky číslo 11 trvalo na tom, co bylo požadováno v zadání studie a v zadání prvotního regulačního plánu. Změnou připomínky číslo 11 rady městské části umožnila, aby zástavba západní části stavebního bloku B12, což je ten blok, tady pro vysvětlení, což je ten blok, který je tedy na hranici mezi starým chodovem a tou novou zástavbou, dosáhla výšky 26 až 40 metrů. Původní připomínka přitom požadovala, aby výška zástavby pro této části stavebního bloku B12 dosahovala maximálně 16 až 21 metrů. Změna připomínky číslo 11 zásadně ovlivní urbanismus v západní ocelnice metra Opatu. Za druhé, proč nebyla změna připomínky číslo 11 projednána ve výboru pro územní rozvoj a komisi pro strategické a územní plánování? A za třetí, jakou nabídku, která se neodmítá, dostala městská část Praha 11 za to, že změní připomínky číslo 11 návrhu územní studie o Patovnajal? Ráda bych ústně i výsledný. Tak, pane kolego Martine Sedeke, umožňuje charakter otázky odpověď ústně dle odstavce nebo bodu 4 jednacího řádu? No, já jestli paní Malá teda to chce ústně písemně, tak já bych dal přednost tomu, že odpovím písemně. Jako nevidím smysl tomu, proč odpovídat obojím způsobem. Dokázal bych odpovědět ústně, ale nezlobte se na mě, jestli mám to odpovědět ústně i písemně, tak pak to odpovím písemně. Tak, pan Lebovi 4, co pan kolega Sedeke, tak můžete, minutu máte na doplňující dotaz nebo reakci. No, tak já bych tedy požadovala ústní odpověď na ten bod 3. To znamená, jakou nabídku, která se neodmítá, dostala městská část Praha 11 za to, že změnila změní této připomínky. To myslím, že... To vám bych dokázal odpovědět na všechny tři, ale chtěla jste ústně písemně, jak odpovím písemně, ale na třetí vám chcete-li ústně odpovím tedy jenom ústně. Pokud by nedostala žádnou, nevím teda od koho, máte na mysli, že tu nabídku měla dostat, protože pořizovatelem té studie je magistrát, tak jestli se ptáte, jestli dostala rada městské části nějakou, nebo respektive městská část jako taková, nějakou nabídku od magistrátu hlavního města Prahy, která zněla, když vy nám ustoupíte, tak my vám za to jako magistrát něco dáme, tak vás ujišťuju, že já o žádné takové nabídce nevím, pokud vím, tak ji neschválovali zastupitelstvo hlavního města, kde jsem členem, taky o ničem takovým nejednalo, takže podle mě žádná. Děkuji, ale to i s tím, tak. Doufám, i písemně dáte, to je jedna věc, tak děkuji. Tak, dále paní Hovorková na pana Jiřího Dohnala, prosím. Tak já bych v rámci své interpelace ráda vyjádřila svou stížnost na chování zaměstnankyně úřadu městské části Praha 11 paní inženýrky Evy Tiché, která pracuje jako vedoucí oddělení styku s veřejností. Já jsem nedávné době zaznamenala vyjádření paní Tiché, a to bylo veřejné, konkrétně v prostoru sociálních sítí, kde se vyjadřovala způsobem, který je podle mě pro zaměstnance úřadu zcela nepřístojný. A to ve smyslu, že by se hnutí pro Prahu 11 mělo přejmenovat na hnutí proti Praze 11. Pokud vím, je hnutí pro Prahu 11 jako naprosto legální politický subjekt a jako naše existence není v rozporu s jakýmkoliv zákony, nařízením, nic neporušujeme. Navíc jsme v podstatě uskupení
politickým, které získalo jak v minulých, tak i současných volbách největší důvěru a podporu místních občanů. Takže já jako netuším, jaký důvod vede tady paní Tichou, kromě osobních antipatií, protože víme všichni, že je členkou České pirátské strany a zastupitelkou na Praze 6 na ně, aby jako takovýhle výroky navíc v prostoru veřejných sítí, a nevím, jestli to bylo přímo na stránkách městské části Praha 11, v podstatě jako psala. Osobně si myslím, že už jenom to, že paní Tichá je politicky angažovaná a byla jmenována do funkce vedoucí oddělení styku s veřejností, jako samou sobě trošičku problematický. A o to spíš bych předpokládala, že nějakým způsobem se bude jako jednat o někoho, kdo je profesionál a bude se mu profesionálně chovat a bude si vědom toho, co je vhodné a co nikoli. Podle mě totiž tyhle ty výroky na těžkých profesionálně odporují. Myslet si může paní Tichá, dokonce i celý koalice, jako co chce, ale v případě, že se jedná o pracovníka úřadu, tak si myslím, co chce, psát nemůže. Takže já osobně bych ráda požádala prostřednictvím tady pana Dohnala paní Tichou, aby se příště zdržela těch obdobných výroků. A pokud chce vyjadřovat svůj soukromý názor, aby tak laskavě činila v soukromí, anebo s dovětkem, že se jedná o její soukromý názor a rozhodně ne oficiální stanovisko zaměstnance radnice, který navíc pověří vedení oddělení styku s veřejností. A pokud ta paní Tichá není schopná, tak ji prosím požádejte, ať buď zváží své setrvání ve funkci, případně ať si zajme nějaké školení, jestli to jako pravidla úřadu umožňují, kdyby se jako poučila o tom, jakým způsobem má úřední komunikovat s veřejností. Kromě toho bych ráda, aby se veřejně omluvila hnutí pro Prahu 11, jak paní Tichá, tak tady jako městská část za ní, protože je jejím zaměstnancem. A ráda bych od pana Dohnala, aby mi laskavě sdělil písemně, jakým způsobem byla věc paní Tichou vyřešena. Tak děkuji. Pan starosta, je povaha dotazu taková, že je schopen odpovědět hned? Ústně? Ano. Tak zaznělo několik nepravd. Za prvé, paní Tichá odpovídala za svého soukromého profilu. To znamená, že to není odpověď za městskou část, ale za její fyzickou osobu. Za druhé, nebylo to hnutí proti Praze 11, ale hnutí proti. Ona tam neřekla ten dovětek. My jsme to prověřovali jako stížnost a protože jsme vlastně nezjistili a v rámci tady konzultace s naším právním oddělením žádné pochybení, žádného ustanovení, žádného zákona, ani pracovně právních předpisů, tak je to čistě její osobní záležitost. Takže doporučuji, abyste případně, když máte nějaký problém, nekontaktovali mě jako starostu městské části, ale jí jako fyzickou osobu. Evo Tichou, děkuji. Děkuji. Doplňující reakce na minutu. Ano, doplňující reakce. Je sice možné, a já si jsem vědoma toho, že paní Tichá reagovala ze svého soukromého profilu, ale ona velice často reaguje ze svého soukromého profilu za městskou část na stránkách městské části. Takže jako, ale ano, já jsem se setkala s těmi komentáři, kdy v podstatě to nebylo pod hlavičkou městské části, ale v podstatě odpovídala někomu ze svého profilu. Takže z tohohle důvodu jako si myslím, jak si má normální člověk vyznat v tom, co zrovna teda je a není soukromý názor paní Evy Tiché, když to z téhož profilu. Do dvou minut odpověď. Tak jednoduchá, krátká reakce, pokud je tam napsáno Eva Tichá, je to fyzická osoba a je to její osobní názor, je tam napsáno městská část Praha 11, odpovídá jménem městské části. A já myslím, že na tom není nic nepochopitelného. Takhle to dělá Hnutí pro Prahu 11, takhle to dělají Piráti a podobně. Buď tam odpovídáte prostě za tu konkrétní stránku, anebo je tam někoho osobní profil. To je vše. Děkuji. Další interpelace, pan Farmečka na pana starostu. Martin HP 13. Pane starosto, kdy vyjde v časopisu Klíč transparentní tabulka odměn všech zastupitelů městské části Praha 11, včetně placených funkcí, které zastupitel vykonává, to znamená členství v komisích, ve výborech, poradenské smlouvy a tak dále. Děkuji. Tak děkuji za dotaz. Já spíš ještě, jakoby jsem z toho, jak bych řekl, nechci říkat zmatený, ale kdy vyjde, tak já se ptám, jako na základě čeho. Načko Martin, opět na bázi jakési samozřejmosti, transparentnosti, která byla hlásána o volbách. Máme únor, účetní listiny jsou uzavřeny, nebo alespoň budou. Pojďme se podívat, kolik nás ta práce naše zastupitelů stojí. Tečka.
Tak prosím, ten dotaz dejte, že žádáte jako zastupitel o zveřejnění a pak ho můžeme projednat, ale tady z toho nevyplývá ta žádost. Takže pokud vy chcete požádat, tak prosím požádej Martine o to, že chceš zveřejnit jako zastupitel a my se k tomu jako rada nebo případně redakční rada klíče pro toho, kdo to bude posuzovat, vyjádří, ale z toho mě nevyplývá dotaz na ten konkrétní úkol. Děkuju. Tak, další interpelace paní Zelenková na Jiřího Dohnala, Jakuba Lekše a Martina Sedekého. Prosím. Pane kolego, interpelace, odpověď, doplňující reakce na minutu, odpověď maximálně na 2 minuty, to proběhlo. To byla otázka pana starosty, no. Abych mu upřesnil vlastně, co chci, a teďka teda on reagoval, já bych teda k tomu všemu dal ještě svoje 2 minutky, nemůžu předpokládat. Ne, neměl jste na úvod, to jste vyčerpal, pak mluvil pan starosta té reakce, pak jste mluvil vy kolego, no, ty kolego, a pak starosta zareagoval, dle jednacího řádu jsme tento, teď tak nazval dvojitý ping-pong, vyčerpali, tak. Jednu větu. Nezlobte se, tak. Řád dneska neplatí teda, dobře. Platí přesně jednací řád, jednou sem, když tak zpátky, jednou sem, když tak zpátky, to proběhlo. Paní Zelenková na Jiřího Dohnala, Jakuba Lepše a Martina Sedekého, prosím, paní Zelenková. Zelenková mi ti propravil 11. Já mám dokaz, Rada městský čas pro 11 podpořila změnu vyhlášky daň z nemovitosti, která byla schválena radou, hlavně která byla schválena hlavně za městem Praha, se vítězní daně zdůvodnila, že výnos bude využit na údržbu rozvoje prostranství. Žádám doložit konkrétní akce na místě deklarované, to znamená, kde má být posílená údržba zeleně a tyhle peníze, protože prostranství, když to někdo sliboval, tak už musel dopředu vědět, ty pozemky využije. Mám to ústně i písemně. Děkuji. Já za nás tři konstatuji, že to je dotaz na 3 osoby, čili z toho z definice povaha dotazu na 3 osoby nemožná, abychom my 3 tady odpovídali, takže odpovíme písemně. Tak chcete ještě teď nějaký využité doplňující 1 minuty, paní Zelenková? Ano, chtěla bych aspoň v rámce, protože jste museli vědět, takže nemůžete uhybat, že nevíte. A někdo z vás musí odpovědět a je to pro veřejnost, pro občany. Sice to bude písemně, ale možná odtud by mělo zaznít, kam jste těch 30 milionů zaseli. Jako když jste je žádali, tak se museli vědět, na co je žádáte. Můžete odpovědět, nezlobte se na mě, to je přece jasný na odpověď. Ano, my sladíme odpověď, je to dotaz na 3 lidi, my se musíme sladit, kam jsme ty miliony zaseli. Takže prosím vás, máme do článku 4, 30 lidí a ta odpověď dle jednacího řádu bude zveřejněna pro občany. Děkuji, tak prosím další interpelaci. Robert Vašíček na Petra Jirovna. Ano, tak já vydeš to, prosím, to bude. Zásadně Duško Martin. Teď vás nahrává pan Mačka, prosím vás, nevím, ještě, děkuji. Vám to dá na web. Já ho neznám. Děkuji, takže já mám dotaz na pana... Mikrofon, prosím. Děkuji, já mám Robert Vašíček, klub SPD a Friskaři. Já mám dotaz na pana radního Petra Jiravu, radního pro sociální oblast. Proč nesouhlasíte s obnovením lékařské pohotovosti a pohotovostní lékárny na území městské části Praha 11? Jako radní pro sociální oblast byste měl mít soucit s občany, zejména seniory a maminkami s dětmi, které pohotovost potřebují. Jedná se o to, že zde jednak vznikla petice, že ti lidé chtějí zachovat tu pohotovost. Za další se tady vlastně bavíme o tom, že bychom si mohli ukrát buď o dotaci, mohli bychom požádat také magistrát, aby nám to zaplatil, bych to zatím odmítl. Ale opravdu, tak jak už jsem to tady říkal několikrát, tím, že na Praze 11 není žádná nemocnice, což je vlastně nové nařízení, nebo bude zkrátka všechny pohotovosti v nemocnicích v Praze, víte, že to zrušila Praha 10, tam může tvrdit to, že ano, zrušili jsme pohotovost, ale máme pořád Leningradskou nemocnici a v té máme vlastní pohotovost, tak my jakožto městská část o velikosti krajského města, jako je Liberec, nebo města typu Mladá Boleslav, tak žádnou nemocnici nemáme, takže na území městské části Praha 11 opravdu žádná pohotovost nebude. Takže dotaz opravdu na pana radního, ještě ho zopakuju jednou. Proč nesouhlasíte s obnovením lékařské pohotovosti a pohotovosti na dálkové nákazy 11? Děkuji za odpověď. Tak, kolego Petře Jirovo, charakter dotazu umožňuje ústně odpověď i hned? Ano, pardon. Nehlasuji, teď mikrofon. Ne. Mlouvám se.
mačkal jsem jiné tlačítko. Já jsem nikdy veřejně nikde neřekl, že pohotovost nechci. Další reakce na to, co jste vy říkal, v Praze je 7 nemocnic a 22 velkých městských částí, tak to znamená, že 15 velkých městských částí nemají svou nemocnici. Ale ty nemocnice samozřejmě jsou skládové i pro jiné městské části, takže naše nemocnice je Thomayerova. A už jsem tady dneska jednou řekl, že na příští zastupitelstvo, ať už bude v únoru nebo v březnu, připravuji materiál, který bude umožňovat pokračovat v lékařské službě první pomoci. Tak, to asi vše. Děkuji, doplňující dotaz. Ano, určitě. Děkuju panu radnímu za tu odpověď. Samozřejmě pakli, že se tak naplní, tak se mu zde velice rád omluvím, že se podaří pokračovat té pohotovosti. Bereme to takto následovně. Zůstávám nedůvěřivý vůči panu radnímu a vůči radě. Do té doby, dokud nebude jasně potvrzeno, že pohotovost pokračuje, dávám zde veřejný závazek a slib, že pakli, že opravdu tato rada zařídí pokračování pohotovosti navazující na tu stávající lékařskou pohotovost poliklinice Šustová, tak se vám to umluvím a poděkuju, ale pouze za to předpokladu, že opravdu ta služba bude občanům zachována, protože za vás bojujeme kolby, za občany a vlastně vy jste také občané radní naší městské části a zastupitelé, takže je to naše společné úsilí a já chci vidět ty činy, takže pak, když opravdu ta pohotovost bude, pak, když s tím návrhem přijdete, my ho samozřejmě podpoříme, a pak, když ta pohotovost bude, tak vám poděkujeme, ale zůstáváme lehce obezřetní. Děkuji. Reakce? Není třeba. Děkuji. Paní Zdeňková, na lepše, to jsem já. Tam před sebou, prosím, já jsem to odevzdala. Ano, máte právo to přečíst. Já bych porušil jednací řád, kdybych vám nedal slovo, tak. No, to zábava, tak prosím, jestli byste to přečetla. Kdy budou instalovány schodky místo nebezpečného žebříku na DH Augustinova, slibujete od 6.2019, měly být již roku 2016. Ano, ke konci vašeho působení v radě byla schváleno usnesení, které následující roky nebylo realizováno. Vy jste mě na to loni upozornila, já jsem to dohledal. A je to asi dva dny, co byly instalovány, máme fotky, bude to za chvilku na radniční média. Proč to trvalo tak dlouho? Důvod je, že ta firma takové schůdky žádné nevyrábí, takže my jsme museli kvůli tomu usnesení z vaší doby nechat vyrobit na míru. Musela to certifikovaná paní Houžvičková schválit ten design, aby to splnilo všechny podmínky. Podle toho se to muselo vyrobit a teď je to tedy, říkám, dva dny nebo tři dny to instalováno, fotky brzo budou. Dva. Kdy budou dány fotbalové branky na SH Blatenská v 6.2019 umístěné, vydržely týden? Ano, já si pamatuju, to bylo věc, kterou jsem vám slíbil. Instalovali jsme, vy jste měla radost a následně zmizeli. My jsme se to báli, bohužel k tomu došlo. Máme připravené nové, dokonce o něco kvalitnější, ale bojíme se, aby se k tomu nedošlo tomu samému, takže zatím sušíme někde, Michale, kde sušíme někde v kancelku, vám prostě někde máme. A přemýšlíme, že kdy je nasadit, teď ještě v tomto počasí nechceme nasadit, ale je k uvaze, co s tím udělat, když volně stojící fotbalové branky, to je prostě samozřejmě magnet pro zlodě, chceme umístit. Tři, kdy budou instalovány bezbariérové nájezdy do podchodu Augustinova Petírková, to je na mě, to pořešíme písemně. Proč nic neděláte v oblasti vodních prvků na jižním městě? Loni bylo instalováno jedno mlžítko, druhé instalujeme teď a chystáme směrem někde mezi 5 a 10 mlžítky ve spolupráci s PVS, PVK. Už máme vytipována 4 místa, hledáme další místa, které instalujeme na jižním městě. Teď jsou samozřejmě v lednu mlžítka bezpředmětná, ale počínaje sezónu, kdy bude teplo, tak by na jižním městě měla být další mlžítka. Chystá se vodní prvek v oblasti centrálního parku ve středové části, kde magistrát připravuje ta poslední finální část revitalizace. Jednáme s architektem o tom, jak přesně ten projekt bude vypadat. Máme v řádu týdne nebo dvou týdnů setkání s tímto architektem, který pracuje pro magistrát. Na další místa budeme rádi, když se nám podaří vodní prvky. Kdy revokujete usnesení rady ohledně pourání a krácení na náměstí Blankit, na kterém jste se účastní v radě podíval? A kdy opravíte Blankit po nepřání místních obyvatel, ten, teď nevím, jestli jste to kritizovala vy, nebo kdo z opozičních lavic, ten projekt revitalizace Blankitu, tady já s vaší kritikou souhlasím a v tento moment mám úkol, o který jsem se sám řekl během jara,
spořádat nové setkání s obyvateli, kde probereme ještě jednou, co ti obyvatelé opravdu chtějí, jestli v rámci toho projektu jsme schopni těm přáním nějak vyhovět, jestli ten projekt zrealizujeme ve stávající podobě, nebo ho zmodifikujeme, nebo ho necháme v šuplíku a vymyslíme nějaký úplně jiný plán. Já bych byl rád, aby se ten projekt zmodifikoval, a nicméně nejdříve tedy zorganizuji setkání. Tak, vy jste chtěl odpovědět písemně i ústně, čili já to dodržím, to, co jsem tady řekl, přetavím písemnou odpověď a ten jeden bod, který jsem tady nezmínil, tři odpovím písemně. Tak, když tak máte teď šanci na jednominutovou reakci. Nemám spokojenost, děkuji. Děkuji, další interpelace. Paní Zuzana Malá na pana starostu. Zuzana Malá, hnutí pro Prahu 11. Na webových stránkách... Prosím na mikrofon, děkuji. Na webových stránkách městské části Praha 11 se od prosincového zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 již objevila odpověď na mou říjnovou interpelaci, která se týkala toho, proč HPP 11 nemá zástupce v komisi sportovní a mediální. Má otázka nyní zní, proč jste mi, pane starosto, odpověď napsal neviditelným ingoustem? Dále žádám o návod, jak text viditelný. A prosila bych ústně i písemně. Tak povaha dotazu je taková, že odpovím ústně, to je na mě, a já se přiznám, že žádný neviditelný ingoust nevlastním. Já tady budu reagovat, já to, můžu to ukázat v technické podpoře, jestli tady je to možné. Tak ne, ale... Tak. Má to všechno minutu? Ano, tak mám minutu, tak bych poprosila technickou podporu, jestli by našla stránky Prahy 11, interpelace. Ježíš, za minutu. Máte minutu, pojďte, hledejte. To nejde. Tak zkuste to formulovat, prosím. Ano, tak jednací řád říká, že máte právo na reakci, tak ano, musím, tak zkuste to formulovat. Zastupitelé našli tedy na stránkách Prahy 11, si našli, kde jsou tady odpovědi na interpelace, je to z říjnového zastupitelstva, je to úplně poslední odpověď, a je to tak, že tam je tedy to PDF-ko, až to otevřete, tak tam je tedy dopis, který je adresován mně, a je tam ten můj dotaz, pak tam je prázdné místo a pak tam je podpis pana starosty. Prosím, abyste se podívali a přesvědčili se na vlastní oči. Tak to, myslím, že písemně bude odpovězeno, pan starosta prověří, že... Prověříme, co je pravda. Tak, teď charakter dotazu neumožní okamžitou odpověď na mysli, tak. Dále, paní Hovorková na Jiřího Dohnala a Radka Pištoru, takže primárně na Jiřího Dohnala. Prosím, paní Hovorková. Já jsem pěkně prosím v rámci téhle interpelace využila vašeho pokynu, nechci tu interpelaci podám, ohledně porušování jednacího řádu, psala jsem to v ruce a nemám kopii, tak já bych poprosila pana starostu, vždycky tu odpověď, teda tu otázku přečetl a pak případně ve spolupráci s panem Pištorou odpověděl. Děkuju. Vy se nečetete, tak já to přečtu. Já to přečtu, děkuji. Dotaz. Je v pořádku porušování jednacího řádu předsedajícím? Jakým způsobem lze dodržování jednacího řádu ze strany zastupitele vůči předsedajícím vymáhat? Za C. Je možné měnit pravidla hry, tedy postupovat v rozporu s jednacím řádem jen na základě oznámení, nebo je třeba v tomto nejdříve hlasovat? Tak za A. Je v pořádku porušování pravidel? Nepochybně není. Za B, jakým způsobem se dodržování jednacího řádu ze strany zastupitelstva vůči předsedy vymáhat. Já si myslím, že vymáhat toto lze buď ústně nebo písemně. A za C, je možné měnit pravidla hry, tedy postupovat v rozporu s jednacím řádem na základě oznámení. Pokud se to týká procedurálního hlasování, tak to lze udělat vždycky. A myslím si, že dneska ještě nějaké hlasování procedurální bude, takže ta možnost to je vždycky. Reakce? Ještě jednou minutová, paní Horková. Ano, prosím. Dobře, tak to, že to není v pořádku, jsme slyšeli. Odpověď té evolutři bych jako prosila upřesnit, protože tam byla otázka, jestli je v pořádku jako ze strany právního a toho jednacího řádu oznámit jenom ústně, že teda se mění způsob projednávání. A nebo jestli je správný postup ten, že vy oznámíte, že teď budeme mít procedurální hlasování, jako jsme měli po těch 3 hodinách. A teprve na základě tohohle procedurální hlasování, pokud bude jako schváleno, to v pořádku je,
Já prostě od vás chci slyšet, že to, co jste udělali v pořádku, nebylo, protože tady se řád stanovuje, že tohle to se má nejdřív schválit zastupitelstvo. To se právě stalo, děkuju. Tak, další, paní Zelenková, opět na pana Dohnala, Jakuba Lepše a Martina Sedekého. Prosím, paní Zelenková. Já mám podobný dotaz, jako jsem předtím podložila, ale položka rozpočtu Prahy 11 byla, já jsem to hodně tady, že totiž počtu navýšila o těch 30 milionů a teďka smysl ten mého dotazu je, kam ty peníze vlastně přišly, kde v tom rozpočtu jsou, ten první dotaz byl, když jste to chtěli, tak jste viděli, na co to půjde a teď se ptám, kam ty peníze opravdu šly, ale zase to chci písemně a chci to odpověď veřejně. Předpokládám, že určitě to víte, protože jste to chtěli, tak to musíte, pane Bože, vidět, takže můžete odpovědět, kam, kde ty peníze jsou, na co jste je chtěli a kam jste je dali a kde teďka jsou. A jinak je nesmyslný, proč jste žádali o navýšení na ně, je potom úplně nesmyslný. Děkuji, charakter dotazu neumožňuje, abychom odpověděli hned, proto odpovíme písemně. Tak, děkuji. Máte ještě právo na reakci jednu minutovou. Asi je to zbytečný, děkuji. Děkuji, prosím o další interpelaci. Děkuji, pan Vašíček na Ondře Prokopa, prosím. Šetřím papír, Robert Fašíček z SPD, takže interpelace na pana radního Prokopa, byť v oblasti pohotovosti s tím souhlasím, takhle nesouhlasím s investicemi do objektu Sandra bez posudku na demolici budovy. Občané zde objekt Sandra v té stávající budově nechtějí. Chtějí tam nejlépe novou radnici. Dotaz. Kolik už investovala městská část Praha 11 do rekonstrukce objektu Sandra a kolik bude následně investovat v následujících letech? Děkuji za odpověď. Tak prosím, možný charakter dotazu odpověď pana Prokopa. Ano, já odpovím i hned. Roberte, děkuji za otázku. V loňském roce byla prostavěna ubytovně v objektu Sandra 29 milionů korun, takže z toho rozpočtu 300 milionů korun jsme vysoutěžili, bylo prostavěno asi 30 milionů korun. A co se týká posudku na demolici, tak ten existuje a můžeme poskytnout. Pokud se nepletu, tak demolice by vyšla řádově na desítky milionů korun, nicméně problém, aby tam byl primárně v hlučnosti a v prašnosti a tak dále. A rozhodně by byl problém v tom, jak bychom se obhájili likvidaci takto drahého majetku, který městská část nakoupila před takže demolice jako za nás za radu určitě nepřichází v úvahu, jak jsme tady říkali mnohokrát, ale máme proto podklady, můžeme dovolit. Děkuji. Děkuji. Využijte právo, minutová reakce. Ano, děkuji za odpověď. Byť mě fakticky uspokojila, tak ale lidsky nejsem naprosto spokojen s tím, že vlastně Sandra pokračuje. Já si myslím, že to není jenom o tom posudku, nebo že by neměl být jenom posudek na samotnou likvidaci, kdy víme, že ta částka bude třeba 60 milionů korun, ale měl by vzniknout právě tak, jak naznačil Ondra Prokop, že by tím vlastně tou likvidací té budovy mohla vzniknout městské části škoda, že by mohly být vlastně radní pro potahování nebo případně zastupitele, kteří pro to budou hlasovat z toho, že se nechovali v souladu s péčí řádného hospodáře a že způsobili finanční škodu městské části, tak právě proto by měl vzniknout posudek, odborný posudek od odborníka, který by zhodnotil, který by vypočítal, zda tou demolicí v hodnotě 60 milionů korun tou investicí do demolice a vlastně zničením té budovy v hodnotě 30 milionů korun. Zda získáme větší částku tím pozemkem. Já se právě myslím, že ten pozemek má větší hodnotu. Děkuji. Tak, právo reagovat. Roberte, nemá, ten pozemek je poměrně malej, podle územního plánu, jenom pro konkrétní nějaký účely, ten pozemek má hodnotu zhruba asi toho, co by stála ta demolice, takže nezískáme rozhodně víc, na to nepotřebuji žádnou drahou studii, to je selský rozum. A já v tuto chvíli poptávám společnost, která nám bude pomáhat nějakou studii, které byly diskutovány na semináři, na
obsazování toho objektu. Chci tomu věnovat celý tady ten rok. Vznikla proto na radě pracovní skupina, která se tomu bude věnovat s mnoho odborníky, takže já za sebe říkám, že udělám všechno pro to, aby žádné ghetto a podobné obavy v tom době nevznikly. Budu vás postupně seznamovat s tím, jak vzniká ten dokument pro to obsazování toho objektu a budeme si o tom povídat, koho, jakým způsobem tam budeme ubytovávat, jak to bude fungovat, takže tohle opravdu nemusíte mít strach. Děkuji. Děkuji, tak je půlá, končíme interpelace zastupitelů, samozřejmě na všechny bude v souladu s jednacím řádem zodpovězeno, které došly, bylo jich hodně. Tak, než dám slovo panu Součkovi, prosím, aby přijdeme k občanům, aby se občani a mezi tím pan Souček technická. Můžu technicky doplnit jenom dotaz pana Vašíčka, ale nechci porušit jednací řád, ale bych na to odpověděl. Pojďte posudek, že má v podkladech kontrolní výboru, kde jsme to samozřejmě řešili, takže je to přijde spíš trolí mezi Tak,